ale mě hrozně na tom všem jako baví otevírat ty talenty, které každé dítě v sobě má. Tak zrovna před 3 týdny se stala situace, která mě potěšila, že vlastně dítě dostalo ve škole asi 4. 5 z cizího jazyka a volalo po hodině mamince, že potřebuje služby paní Koubové, že potřebuje se k nám vrátit, protože už k nám chlapec chodil na angličtinu a že se k nám potřebuje vrátit, aby jsme ho doučili španělštinu. Samozřejmě jsme ve složité době, jsme po covidu, jsme v době, kdy děti se úplně učit sami od sebe nechtějí, neumějí to, rodiče při 3 dětech třeba nemají úplně čas každý den s nima něco trénovat do školy, protože těch požadavků je každý den mnoho do školy, tak často potřebují prostě odbornou pomoc a to u nás najdou. A naše výsledky, co se týká přijímaček, tak jsem moc ráda, že se nám i u posledních přijímaček podařilo opět získat 100% úspěšnost u 9áků. To je naše prestižní a hlavní služba, kde máme různé nástroje, kterými dětem doplníme znalosti a umíme je natrénovat na požadavky přijímacího řízení. To je působivý. Přeji krásný den divákům i tobě, Kate. Mé jméno je Tony Kouba a rád bych s vámi sdílel příběh jazykové agentury Lepší známky, která pomáhá studentům a mě osobně změnila postoj a přístup k učení. Jestli potřebuje vaše dítě motivaci k učení, nevíte si rady, na jakou školu dítě směřovat, tak v tomto podcastu se dozvíte více o jazykové agentuře Lepší známky, která již 12 let pomáhá řešit jejich školní požadavky, kterou založila moje mamka Kateřina Koubová. Já tě tady vítám a patří můj velký obdiv. Řekneš nám prosím tě v krátkosti na začátek, který napsal sám život o založení agentury Lepší známky? Děkuji za pozvání, Tony. Jsem moc ráda, že můžu prezentovat příběh ze svého života, který žiju každý den. Agenturu Lepší známky jsem založila zhruba před 12 lety v Dolních Břežanech, kde máme sídlo agentury. Na začátku jsem byla vlastně já jako lektorka angličtiny, které jsem se věnovala 3 roky. 3 roky jsem doučovala děti a dospělé angličtinu, pomáhala jsem jim s konverzací, rozmluvit se. A po 3 letech začaly chodit různé poptávky na různé předměty, na různé jazyky. V tento moment, kdy ty jsi byl v 7. třídě základní státní školy a potřeboval si doučovatelku matematiky, jsem se rozhodla, že založím jazykovou agenturu a později i vzdělávací Lepší známky. Na začátku jsme byli 2 angličtinářky a 1 matikářka. Jazyková agentura teda vznikla za pochodu, když jsem potřeboval doučování a kdybys to měla teďka vlastně porovnat, jak se to všechno rozšířilo, s čím vším dokážete pomoct? No, je to vlastně dlouhá cesta, velmi intenzivní za těch 12 let. Vlastně ze 2 předmětů školních, které jsme na začátku doučovali, což byla pouze angličtina a doučovali jsme matematiku, tak se naše portfolio služeb velmi rozšířilo. Dneska vlastně doučujeme základní předměty základních škol, středních škol a gymnázií a nově připravujeme i na vysoké školy, například na veterinu a na medicínu. Počet lektorů nám taky trošku vzrostl, ze 3 je nás tuhletu chvíli 45 lektorů a téměř 280 klientů. Děti i dospělé. To je působivý číslo. A co je vaše hlavní služba? Tak naše hlavní služba se za poslední roky vlastně stala příprava a předpříprava budoucích gymnazistů a středoškoláků a v neposlední řadě asi i individuální příprava na maturitu.
ale zaměřujeme se vlastně na děti z 2. stupně, které postupně připravujeme na požadavky přijímacího řízení. To je skvělý vědět a já vždycky říkám, že je to o lidech, tak předpokládám, že to je taky u tebe. Jak si vybíráš lektory? Kdo je v tvém týmu? Tak, můj tým je letos úplně jako nejsilnější za dobu existence Lepších známek. Co to znamená? Znamená to, že nás je už téměř 50. Máme poměrně nízký věkový průměr, poněvadž nám to velmi dobře posledních 10 let funguje. Spolupracuji s talentovanou mládeží ze státních nebo ze soukromých nebo mezinárodních gymnázií. A co se nám poslední dobou taky děje, a za to jsem velmi vděčná, že se vlastně studenti, kteří u nás byli vlastně na doučování, tak se nám vrací a chtějí pomáhat mladším studentům, protože se nám ten náš koncept se jim vlastně líbí. Snažím se vytvářet takový domácí prostředí, klidný, pohodový. Máme spoustu výukových předmětů, máme i vlastní výukové materiály a velmi mě těší, že se to všechno vlastně, je to takový začarovaný kruh, který se uzavírá, že student například k nám chodil před 8 lety na matematiku nebo na jazyk a dneska kdy je studentem vysoké školy a vlastně zjistí, že mu angličtina přerostla k srdci, má to jako srdeční záležitost, tak se hlásí na pozici junior lektora. A pokud projde výběrovým řízením, je to osobnost, je to člověk s emoční empatií a má chuť pomáhat, tak my ho proškolíme, ukážeme mu, jak má učit, podle čeho má učit a já vlastně takto mentorovaných studentů vysokých škol a gymnázií mám letos asi 13. A vlastně ostatní lektoři jsou buď to velký nadšenci jazykoví, anebo jsou to učitelé ze základních a středních škol, kteří mají chuť a sílu ještě po školní výuce chodit do agentury, pomáhat dalším studentům. To, že vlastně máš takhle hodně junior lektorů, kteří byli tvými studenty, tak to vypovídá o tom, že se jim tam nejspíš i líbilo, že tam je hezký prostředí. Kromě té individuality, na který vím, že si zakládáš, na individuální přístupu ke studentům, na individuální výuce, co bys ještě zmínila, že je tvá konkurenční výhoda, proč by rodiče měli svěřit děti právě tobě, Lepších známkám? Tak já si myslím, že umíme úžasně nastavit na základě poptávky a každá poptávka je jiná, každý dítě je jiný, každý dítě je z jiné školy a každý dítě potřebuje pomoc s něčím jiným. To znamená, že já vlastně sama vyhodnotím a zanalyzuju konkrétní požadavek, třeba pro Marušku, a Maruška má problémy například s angličtinou, je v 7. třídě a nezná rozdíly například u časů, neví, jak tvořit past simple a past continuous. Je možné, že se s rodiči domluvím na znalostním testování a podle jejich výsledků nastavím a vyberu lektora a nastavím vlastně učebnici, případně pracujeme se školní učebnicí angličtiny a začínáme tam, kde jsou největší nedostatky a zároveň řešíme v jazykovém doučování požadavky školy. A tohle to vlastně se vždycky děje jakoby na půl roku. Jo, máme předplatné půlroční, první pololetí, druhý pololetí, nebo i letní individuální kurzy na míru. Všechno vlastně to, co u nás vzniká,
myslím kurzy, které otvírám, tak vznikají, že jsou ušité na míru jednotlivým studentům. To znamená, učíme ukrajinského chlapce ve třeťáku na střední matematiku a fyziku. Jeho sestru učíme česky a anglicky. Je to opravdu čistě individuální a za mě já vlastně mám načtený lektory jako osobnosti, mám samozřejmě v hlavě jejich CV, vím, co mají za sebou, jestli byli i studovat v zahraničí, což se velmi často děje, jaké mají svoje školní výsledky nebo jakou mají praxi jako matikáři a podle toho vlastně konkrétního dítěte vybírám i konkrétního lektora, se kterým mu bude dobře, bude k němu mít důvěru a bude ho motivovat. Tak, aby matematika, která na začátku je a tváří se jako nepřítel, tak aby po půl roce to byl předmět, který on zvládne na pohodu. U někoho to může být za 1, u někoho to může být za 3. Skvěle, děkuji za doplnění. To je spousta důvodů, proč. Ano, lepších známkám. Za mě, co vidím jako stěžejní bod nebo důvod, proč studenti mají problém dneska s učením, tak je ten přístup učitelů a to nevnímání vlastně celostnosti toho vzdělávání, že je potřeba pracovat i s motivací, s tím přístupem těch studentů k tomu učivu a vlastně i k budoucnosti a k jejich životu. Tak jak s tímto pracujete v agentuře? Tak zase je to o tom, že se snažím, aby se potkali ideální lektor s daným studentem. Každý lektor používá trošku jiné postupy a nástroje motivační. Někteří lektoři se zaměřují vyloženě na starší děti, třeba druhostupňové nebo středoškoláky. Někdo vlastně chce učit jenom jeden předmět a jenom prvostupňové děti. A důležité pro nás je umět uchopit křehkou dětskou duši a s tou dušičkou vlastně pracovat tak, aby to, co dělá, aby ho do budoucna bavilo. To jsou pak právě ty skvělé výsledky dětí, které překlopíme i v tom přemýšlení, že něco mu nejde, nebaví ho to, do nového módu. Aha, už to chápu, tak to není tak těžký. No tak teď už tomu rozumím. A vlastně dítě se může i kdykoliv na cokoliv zeptat, když mu není něco jasné a ten lektor, i když by mu to měl vysvětlit po 3., po 4., po 5., tak to spolu v klidu projdou v rámci té individuální podpory v rámci toho svého kurzu. Mají čas, není tam nikdo třetí a mohou se věnovat tomu, co dítě neumí nebo co je potřeba ještě procvičit. To zní skvěle. Co si myslím, že mluví i samo za sebe, tak je vaše úspěšnost. Já ji teda znám, ale jsem by si o ní mohla říct i posluchačům a divákům. Tak, my se zaměřujeme, vybrali jsme si takovou věkovou kategorii, která i když ty studenti už nejsou úplně děti, nejsou ještě úplně dospělí, ale je to velmi důležité období, a to je 13 až 16 let, kdy vlastně to dítě si vybírá nějakou svoji studijní a kariérní cestu skrz vzdělávání. Já osobně se specializuju na pohovory s rodiči a je to služba, která se jmenuje Profilový dotazník a pomáhám vlastně rodičům i samotným dětem nalézt v 8. nebo v 9. ročníku vhodnou školu nebo studium pro jejich dítě. Zajímají mě talenty, testujeme znalosti aktuální, zajímá nás, co dělá dítě ve svém volném čase a všechny
ty informace, které sesbíráme, tak vlastně s kolegyní dáváme dohromady i skrze například čísla u škol, určitých statistických dat, kde vidíme, kolik bodů dítě muselo dosáhnout v předešlých letech, aby bylo na tu danou školu přijaté. Samozřejmě jsme ve složité době, jsme po covidu, jsme v době, kdy děti se úplně učit sami od sebe nechtějí, neumějí to, rodiče při 3 dětech třeba nemají úplně čas každý den s nima něco trénovat do školy, protože těch požadavků je každý den mnoho do školy, tak často potřebují prostě odbornou pomoc a to u nás najdou. A naše výsledky, co se týká přijímaček, tak jsem moc ráda, že se nám i u posledních přijímaček, které byly vlastně v letošním roce, v dubnu, v květnu 24, podařilo opět získat 100% úspěšnost u deváťáků. To je naše prestižní a hlavní služba, kde máme různé nástroje, kterými dětem doplníme znalosti a umíme je natrénovat na požadavky přijímacího řízení. To je působivý a určitě je to potřeba podchytit a nepodcenit tu přípravu a sám vnímám, že ty nároky se pořád zvyšují. Tak co je ten první krok, co by měl rodič nebo dítě udělat? Tak zrovna před 3 týdny se stala situace, která mě potěšila, že vlastně dítě dostalo ve škole asi 4. 5 z cizího jazyka a volalo po hodině mamince, že potřebuje služby paní Koubové, že potřebuje se k nám vrátit, protože už k nám chlapec chodil na angličtinu a že se k nám potřebuje vrátit, aby jsme ho doučili španělštinu. Takže někdy opravdu jsou případy v životě, že si o doučování řekne samo dítě, někdy i s vietnamskými dětmi, kterým je 7, 8, 9 let, protože jejich rodiče nehovoří česky, tak vlastně s nima domlouvám samotné doučování českého jazyka, tak je to úsměvné, ale každopádně rodič, co by měl udělat? Jak jsem říkala, my se zaměřujeme na děti, které se vlastně po základní škole chystají na nějakou specifickou školu nebo gymnázium nebo do zahraničí nebo učiliště a potřebují jenom doučování češtiny a matematiky, které bude vlastně provázet i v tom učňovském oboru. Nebo důležité je zmínit, že vlastně pracujeme s dětmi ze všech 3 věkových kategorií, ze kterých se chodí na gymnázium, a to jsou žáci 5., 7. a 9. ročníků. A vřele doporučuji v současné chvíli, kdy je obrovský přetlak na víceletá gymnázia a obecně i na střední školy, zahájit individuální doučování rok předtím, než je samotná zkouška na gymnázium nebo střední školy. To znamená, bavíme se o žácích ze 3., 6. a 8. tříd. To je ideální za mě, tak aby jsme stihli doplnit učivo, často ještě po covidu. Covid se táhne, nebo mezery z covidu se táhnou s dětma až do dneška. Naučit je vlastně věci, které budou zásadní, stěžejní u přijímaček a pracovat na tom, aby pochopili strategii CERMATu, což je úplně jiné, odlišné zadávání instrukcí, než jak jsou zvyklí ve škole. To je důležité vědět. My jsme se teďka bavili hlavně tady o studentech a o dětech, tak máte nějaký věkový limit? Ne, u nás věkový limit studenta neexistuje. My jsme vlastně agentura, která pomáhá se školními požadavky studentům bez ohledu na věk. To znamená, pomáháme třeba rodičům, kteří si dělají nástavbu nebo se rozhodli ve 30, ve 40 dodělat si maturitu, tak s přípravou na maturity, anebo učíme například Čechy,
angličtinu, švédštinu, ruštinu, teď máme nově Američana a toho zase učíme česky. Pánovi je něco kolem 65 let, takže věkový limit u nás není. Děkuji za objasnění. A učíte i v onlineu, protože dneska je stěžení i čas a ne každý si může dovolit v pracovním týdnu dojíždět do Dolních Břežan. Tak jestli učíte i v onlineu a jestli o víkendu máte pracovní dobu. Tak já možná začnu druhou otázkou. Vlastně agentura je otevřená od pondělí do neděle, celoročně. Pokud nám to časové a personální možnosti nabízí, nebo máme na to kapacitu, tak vlastně jsme schopni učit i o víkendu. A online samozřejmě v dnešní onlineové době děláme. Hodně jsme se v tom vylepšili. Opět to jsou pouze individuální kurzy. Samozřejmě online není vhodný úplně pro každého studenta. Podle výzkumu se ztrácí v onlineovém prostředí 30%. To znamená, že efektivnost je 70% onlineové výuky, ale někde není zbytí. Nám se rozšířila velmi klientela a často rodiče ani nemají, jak to dítě k nám dopravit, ani o víkendu. Takže tam, kde děti nemají poruchy učení, tak vlastně přistoupíme k tomu, že kurz otevřeme v onlineu. Takže momentálně vlastně máme individuální kurz přípravy na gymnázium, španělštinu, dokonce i matematiku. 17letého chlapce učíme v onlineu. Češtinu pro cizince učíme v onlineu. Umíme online, ano. Skvělá zpráva pro někoho třeba, kdo je mimo Prahu. Určitě. Tak skvělá zpráva. A učíte i firmy? Ano, jak jsem říkala, nemáme věkový limit, to znamená, že pracujeme efektivně i s dospělými. Opět je to o tom, že si vyslechnu požadavky firmy, HRistky, majitele firmy, zaměstnance, co vlastně potřebuje zdokonalit, kolik na to máme času, nebo jestli ho připravujeme na pohovor pracovní v angličtině, nebo jestli bude skládat mezinárodní zkoušku. A tohle to všechno já vlastně zanalyzuju, vyhodnotím a připravím plán vzdělávání na míru. Já tě velmi obdivuji, jak to všechno zvládneš řídit. Kdyby si měla zmínit, co tě pohání kupředu, tak co to je? No tak každopádně mě baví pomáhat. Moc mě baví vlastně to, že jsem si to vyzkoušela, jak to funguje na tobě. To byl proces, který trval 9 let, od tvé základní školy až po tvoji vysokou školu. Takže jsme ti byli vždycky na blízku a vlastně spolu jsme vyhodnotili, co by ti pomohlo. Tím myslím, jako jaké doučování by ti pomohlo, tak aby si vlastně zvládnul všechny ty typy škol, na kterých jsi byl, i kanadsko-český Gimple, abys to zvládnul s přehledem, ve spokojenosti a měl si z toho dobrý pocit a posouval si se dál. Ale všechno za podmínky, že zůstaneš v klidu a v pohodě a nebudeš se stresovat víc, než je nezbytně nutné. To je za mě prostě strašně zásadní a zde třeba já za sebe cítím, že kdybych se vracela do svých dětských studijních let, tak a měla bych tu možnost chodit na doučování a vybrat si předmět, se kterým bych potřebovala pomoct, tak i jako jedničkářka bych zřejmě tuhle možnost využila. Protože ono je fajn slyšet vlastně od někoho dalšího, nejenom od rodičů, pochvalu
i ocenění té práce, učení, spolupráce na projektu. Je to prostě fajn a funguje to. Když vidíš ty výsledky a když se ti přesně klienti vracejí, nejenom studenti, kteří se pak staví tvými lektory, ale i rodiče a kamarádi třeba od různých rodin. Přesně tak. Já musím zmínit, že vnímám, že agentura je jedna z důvodů, proč jsem teďka, kde jsem. Já jsem vlastně z matematické třídy na základní státní škole přešel na mezinárodní gymnázium Sunny Canadian, kde jsem měl potom dvojazyčný vzdělání a bez jazykové agentury lepší známky bych toho nebyl schopný, nebo bych se s tím opravdu hodně pral, protože to byl velký skok. A to se týče i té motivace, tak na té státní základní škole jsem až vlastně potom, co jsem přestoupil na tu mezinárodní soukromou, tak jsem viděl ten rozdíl mezi tím, jak ty učitelé přistupují k těm studentům, a je to opravdu klíčový potom, jak vlastně ten student se vytvoří přístup, postoj k tomu samotnému učení, a určitě je skvělý mít někoho, kdo tomu studentovi pomáhá, ať už je to matematika, španělština, který jsem vlastně i byl potom schopný odmaturovat, protože jsem nepodcenil i to, že jsem jezdil na jazykové kurzy a vlastně jsem si v sobě probudil tu vnitřní motivaci se učit, nejenom jazyky, ale i ve škole. Vnímal jsem tu důležitost toho v tom věku, v té pubertě, kdy mě samozřejmě bavily nejdřív hry, ale pak jsem si uvědomil, že to není jenom o té zábavě, ale čeká mě nějaká budoucnost, kdy se budu muset postavit na vlastní nohy. A tento rok se mi podařilo dokončit bakalářské studium na Angloamerické univerzitě, kde už ta výuka byla jenom v angličtině. A co vnímám jako za velký úspěch, tak je studium v Americe. A určitě lepší známky byly jedním z důvodů, proč jsem se začal učit anglicky. A pak vlastně, když jsem chtěl rozumět YouTube, tak jsem měl ty dveře otevřený a následně jsem mohl vyjet i do Ameriky na studium na Floridě, který mi dalo hodně do života, a já ti za to moc děkuju. Já jsem pyšná maminka, jsem ráda, že jsem si na tobě vyzkoušela bezbolestně nějaké procesy a procedury vzdělávání, a ono vlastně teď se ohlížíme za nějakou cestou, která trvala ale 10 let. Není to otázka prostě 1 měsíce, 10 odučených hodin. Těch let bylo opravdu spousty, ale mě hrozně na tom všem jako baví otevírat ty talenty, které každé dítě v sobě má, a to nadšení. U někoho to může být geografie, u někoho dějepis, u někoho to může být španělský jazyk, u někoho to může být francouzština, v podstatě biologie, chemie, cokoliv. Každý si myslím, že časem najde, co ho baví, a co je možná důležité zmínit, že k nám nechodí jenom studenti, kteří mají poruchy učení nebo se učí na 4 a 5. My naopak dneska máme nejvíc studentů, kteří jsou velmi chytří, mají vysoké IQ, ale chtějí se ještě dál vzdělávat. I když mají samé jedničky, i když mají vyznamenání, i když mají 2 dvojky na 2. stupni, tak chtějí ještě víc. Chtějí se stát lékaři, chtějí se stát právníky, chtějí studovat ekonomii nebo bankovnictví v zahraničí. Jo? Takže ten průřez s těmi studenty, ať už podle těch talentů, nebo jazyků, nebo známek, je velmi, velmi odlišný, a já vlastně mám i ty lektory v různých kategoriích. Podle toho, co učí, koho učí,
jak intenzivně učí, jaké metody používají a tak dále. Není výjimkou, že jeden můj kolega například používá v rámci své výuky, je to otázka třeba 2 minut, dechové cvičení, které studenta připraví na intenzivní vlastně hodinovou výuku. Ty píšeš příběh agentury lepších známek a lepší známky píšou příběhy ostatních. Přesně tak, proto tady jsme. Snažíme se najít tu cestu, aby pro studenty jejich vzdělávání bylo lehčí, intenzivnější a aby je to bavilo víc. Já jsem si vlastně vyzkoušel roli i lektora. To by možná bylo fajn také zmínit, kolik ti bylo, co jsi učil a koho jsi učil a v jakém jazyce jsi učil. Bylo mi 20 a učil jsem Číňanku informační technologie, ICT, v angličtině. Byla to skvělá zkušenost. Vlastně jak se ty lektoři potřebují připravit na tu hodinu, aby to bylo efektivní, aby to mělo určitou strukturu a zaměřit se taky hlavně na tu individuální stránku, co vlastně, s čím potřebuje pomoct, že to není jenom o tom projíždět cvičení z učebnice, tak jsem velmi rád, že jsem si tady tu zkušenost mohl zkusit. Každopádně jsem zjistil, že to není můj šálek kávy. Mám teda velký štěstí, že jsem za covidu si našel svůj vášeň a vlastně do dneška tady tou vášní i pracuju. Lítám s dronama, fotím, natáčím pro firmy a pro realitní makléře. Mám vlastně dva své brandy a jsem za to vděčný, že jsem tam, kde jsem, taky právě díky agentuře. Děkuju za pochvalu, jsem na tebe velmi pyšná. Vlastně to jsme si ani jeden jsme netušili tehda, což se bavíme o období 8 až 12 let zpátky. Vlastně co všechno vlastně se v tobě probudí a spojí a vlastně vyroste z tebe pomalu v 19, ve 20 hotovej člověk, který má vlastní biznis. Ale tomu předcházelo samozřejmě učit se. A ne vždycky učení je zábava, někdy je to fakt velká dřina. A když máš svýho pomocníka, mentora, lektora, tak prostě každopádně je to lehčí cesta. Určitě, já bych ještě doplnil, že jeden z těch klíčových bodů je ta sebedisciplína a tu určitě i rozvíjí ta individuální výuka a dlouhodobá práce sama se sebou a s tím učivem. Ano, to každopádně ty hlavně si v sobě asi zřejmě objevil někdy ve věku 15 až 17 let, jestli si to dobře pamatuju, že jsi zodpovědný sám za sebe a že vlastně někdy se budeš muset postavit na ty vlastní nohy a něčím se živit. Pro tebe měl COVID výhody i nevýhody. A nevýhody v tom, že jsi vlastně prodlužoval studium vysoké školy o 1 rok. Ale výhodou bylo to, že vlastně jsi měl spoustu času dělat něco, co tě baví. A začínal si vlastně točit za domem na poli náš dům a přírodu dronem. Těch dronů už tvýma rukama prošlo několik. Není to hračka na celý život, nebo jeden dron nestačí.
Takže i za ty 3-4 roky, co se tomuto věnuješ a dokázal si právě překlopit to, co umíš, včetně jazykových znalostí, protože máš i zahraniční klientelu, takže vlastně využíváš to, kde jsme ti pomáhali, což je angličtina a španělština, tak si překlopil vlastně tu svoji vášeň v to natáčení, focení v biznis. Stejně tak jako já, která jsem neuměla v 35 pořádně komunikovat anglicky a učila jsem se to vlastně až po porodu poměrně intenzivně, tak jsem taky obrátila vlastně svoji slabou stránku v tu silnou. Že jsem nejdřív se začala učit já v různých jazykových školách a docílila jsem mezinárodní zkoušky, protože to jsem se vytyčila, že to tak prostě má být. A já, když si něco vytyčím, tak zatím jdu, hlava nehlava. A zkoušku jsem udělala a najednou jsem zjistila, že vlastně už nechci zpět do bankovnictví, ale že bych chtěla nějakým způsobem pomáhat. A během 4 roku jsem si našla klienty a měla jsem třeba 15 dětí, kterým jsem pomáhala s gramatikou, s domácími úkoly, s přípravou na písemky, učila jsem je skládat věty, učila jsem je, jak se učit a to všechno prostě začalo nějak fungovat, nějak samo fungovat, protože jsem dělala něco, co mě bavilo a ty děti asi zřejmě ze mě cítily, že to je opravdová výuka a že jsem tam vždycky pro ně a můžeme se chvilku popovídat o tom, co je trápí, ale zároveň děláme na tom, co potřebují do školy. Nebylo to ale vždycky jenom pozitivní. Určitě covid byl velmi náročný a ta cesta tvoje i moje, tak je provázaná vlastně pády a těžkými situacemi. Co by si doporučila studentům, kteří si neví rady a co bys jim poradila? Tak pokud se to týká nějakého předmětu nebo učení nebo přípravy na písemku z něčeho, čemu moc nerozumí, necítí se komfortně, propadají panice, je jim špatně od žaludku, tak aby došli s tímto problémem za rodičem, ať už je to mamka nebo taťka, nebo babička nebo teta, svěřili se, co je trápí a jestli by mohli vlastně nejčastěji teda rodiče se spojit se mnou mailem, telefonicky a probereme jejich situaci a já se pokusím jim navrhnout nějaký plán, který by byl pro jejich dítě ušitý na míru. Já nemůžu nic jiného než nesouhlasit. Za mě, když si nevíte rady, tak to není slabost, ale je to vlastně lidský a jsou tady lidé, kteří vám rádi pomohou a pak je to daleko efektivnější, než kdybyste nad tím si lámali hlavu sami. Tak, souhlasím. Já tě vnímám jako velmi úspěšnou a ambiciozní ženu a zlížím k tobě, jsi mým velkým vzorem a dneska ti děkuji za představení agentury lepších známek a i za sdílení příběhů a přeji ti, ať se ti daří a ať dále pozitivně ovlivňuješ studenty lepších známek. Děkuji, Tony, moc za pozvání a za tvůj nápad sdílet náš vlastně příběh, jak tvůj osobní, studijní, pracovní v tuhle chvíli, tak ten můj, který žiju každý den
a agenturu a vlastně všechny, kteří jsou pod střechou agentury, vnímám jako svoje druhé dítě. Děkuju. Taky děkuju. Ať už se budete chtít obrátit na agenturu Lepší známky, tak budete mít všechny odkazy pod videem a můžete se obrátit i na mě s pomocí v online světě, v podnikání a budu se těšit na viděnou a na případnou spolupráci. Měníme životy studentů.